Takže nazdar všichni, už jsem zpátky a myslím, že jsem úspěšně vyřešil problémy s mikrofonem. Tak v čem to spočívalo? Bylo to v tom, že jsem měl vlastně mozlový kabel a navíc se mi mikrofon rušil s notebookem. Tak řešil jsem to tak, že jsem dal mikrofon, řekněme, trošku dál. Tak. A co budeme dneska dělat? Jak už určitě vidíte, tak nebudeme zase nic dělat se slíbením Forestry. Ale ještě jsem se rozhodl, že vám ukážu, jak udělat nejvýkonnější platformu s jaderným reaktorem. Je to udělané tak, abyste byli schopni vyrobit přesně 1911 EU lomeno TIC. Píš EU za TIC, no prostě. Tak. Co všechno budeme potřebovat? Budeme potřebovat kolektor Mark 1, který upgradeneme na Mark 2, který upgradeneme pak na Mark 3. Kolektor Mark 1 byl schopný taky utáhnout, už jenom sám o sobě, ale myslím si, že pro bezpečnost je lepší použít Mark 3, který je sice drahý, ale vyplatí se to pak. Takže Mark 1 se kraftí takto. Máte 6 glowstone po krajích, diamond block, sklo a jednu pec, bývá Mark 1. Mark 2 se kraftí takhle, ze 7 glowstone, Mark 1 kolektorů a temné hmoty. Temná hmota se kraftí takto, je to diamond block obklopený Aeternalis Fuel. Jak se kraftí Aeternalis Fuel? Stačí v jakémkoliv kolektoru, do něho vložíte jakoukoliv formu prášku, která projde úpravnou procedurou, která ji až promění na Aeternalis Fuel. Kroky mezi tím jsou Gunpowder, Blaze Powder a pak Mobius Fuel, který se vesměs nepoužívá. A na rudá hmota, která je potřeba na výrobu kolektoru Mark 3, se vyrábí znovu Aeternalis Fuel okolo temné hmoty. V nových verzích, myslím, je to už i v 1.2.5 v Technic Packu, je tento recept jiný a trošku složitější a dražší, ale já hraju v 1.2.3. Jinak, v plánu mám začít na nové mapě a budu hrát na Technic Packu 1.2.5, aby vám ukázal vylepšení módu, která už jste asi všimli, že tam jsou, když já hraju na starším. Další věc bude filtr, který jste mě už viděli craftit několikrát a budeme ho používat, až uvidíte na co, na chlazení reaktoru. Další je kondenzer, který je na craftění docela hodně složitý a vypadá nějak takto. Oh. Takže takto vypadá, je to alchemická česta, obklopená 4 diamanty a 4 obsidiány. Alchemical chest už jsem vám ukazoval několikrát, ta se craftí ze třekové lensdustu, dvou hladkých stounů, dvou iron ingotů a jedné obyčejné česty. A nejjednodušší kově lensdust je zelený, ten se craftí z cobblestoneu a jednoho uhlí. Tak, teď zase se musím vrátit zpátky. Pak světle modrý je dražší, ten je z iron ingotu a redstone dostanete vždy 40 kusů kové lensdustu. A poslední je nejdražší, ten je z diamantu a obyčejného uhlí. Jinak covalence dusty se dají používat na opravu vašich itemů. Diamantový práš covalence dust se používá na opravu diamantových itemů, pak ten světlejší se používá na opravu iron a gold itemů a ten ještě levnější se používá na cobblestoneové a tak. Další použijeme jednu nebo dvě tuby, timer a pak tady máme samotný reaktor o sobě. Reaktor se kraftí šleně složitě opět, jsou to 4 advanced alloy, které se kraftí, už jsem je myslím použil, při stavbě, teda při předvádění pipe a tube, takže se můžete zpětně, myslím, ne, nepoužil jsem je u pipe a u tube, použil jsem je u našeho craftingového systému, respektive u automatizace buildcraftového sorting machineu. Tak, dál, to teda potřebuje 2 advanced circuity,
které se skládají z obyčejných obvodů, které mají na rohách redstone, dva glowstony po stranách a dva lapisy nahoře a dole. Lapisy a glowstony se mohou prohodit navzájem, ale musí být naproti sobě. Tak, budeme potřebovat reactor chamber, který se kraftí opět ze 4 alloy. Tak, integrated reactor planting, ten si zrovna nepamatuju, ale pod video dávám dám popisek, který je oficiální industrial craftová Wikipedie. A v ní máte přímo odkaz, teda vložím na recepty a konkrétně ke generátoru. Tak a jdeme se pustit do stavby. Vlastně jako první teda budeme potřebovat reaktor sám o sobě. Tak vezmeme si jeden reaktor a plný počet reaktorových komor, řekněme. Budeme potřebovat 4 a 2, což je dohromady v počtu 6. Tak a budeme to dělat takhle. Tak, jinak doufám, že není slyšet ta hudba, která hraje opatrně nade mnou, se zase sousedí zbláznili očividně. Taková menší nevýhoda toho, že byli v panáku. Tak, dáme reaktorové komory okolo a dostane se nám takovéhoto velkého inventáře reaktoru samotného. Tak, teď budu potřebovat nějaké obyčejné bloky, které zařídí druhá strana, moje oblíbené stone bricky. Samozřejmě jak jinak. Většinou na obklopení reaktoru se používá reinforced stone, kvůli bezpečí, kdyby reaktor explodoval. U exploze reaktoru, kterého se chystám stavět, by to zničilo polovinu mé mapy. Ale to už je takovej nepodstatný detail. Jsme si zničili jednu komoru, tak si tam okamžitě hodíme další takhle. Tak, teď budeme potřebovat filtr, kondenzer, tuby a timer. A pak ještě kolektor. Takže jdeme na to, vezmeme si kolektor, vezmeme Mark 3 rovnou. Teď se mi hodil, co jsem nechtěl, teretile. Ještě si vezmeme timer a dál si jdeme vzít. Ještě kondenzer, ten jsem si nevzal. Tak, budeme mít, takhle to rozpoložení bude tady. Tady bude kondenzer. Za ním bude filtr, který bude vytahovat to, čím budeme reaktor chladit. Někteří už by mohli vědět, kdyby byli znalí o tom, co budeme vytahovat. Tady ukradnu jednu tubu a ne, mám tady nějaké tuby. Když jsem stavěl tu chaotickou věc, co stojí tady vedle, která je teda mimochodem plně funkční. Nečekal jsem, že to bude fungovat a nakonec to funguje perfektně. Tak, dobrá věc ohledně kolektoru Mark 3 je v tom, že si sám generuje světlo. Tudíž není třeba, aby na něm stál glowstone. Mark 1 potřebuje, aby nad ním bylo světlo, na což se používá. Nejlepší je klasický glowstone, který se položí na vrcholek. Tak, ale já to můžu udělat, ale nemusím. Ale pro jistotu to tam stejně položíme. Tak, teď. Čím budeme reaktor chladit? Budeme ho chladit ledem. Je to úžasná forma chlazení. Abych pravdu řekl, ta nejúčinnější. A uděláme ho extrémně bezpečný, takže tam dáme hodně ledu. Teď zastavíme timer. Filtr je připravený. Tak teď jak uděláte led, říkáte si. Bude nám stačit jeden prázdný článek, který jsem vám ukazoval kraftění při dělání lávového generátoru. Kraftí se ze 4 tinů, ale myslím, to jde i ze 4 iron ingotů. Prostě. Ale myslím, jsou na to 4 tiny. Takže naplníme si vodou. Máme vodní článek, už zase prší, jako vždycky, když nahrávám. Teď dáme vodní článek do kompresoru. Kompresor nám z něj udělá sněhovou kuličku, což je obvykle zbytečný item. Ale když ještě jednou zkompresujete kuličku, máte ice. Tak, ice, led dáme do kondenzeru,
který bere energii EMC z přirozeného kolektoru. A LED má hodnotu EMC 1, což znamená, že jakmile vložím LED do target slotu, tudíž do cílového, budeme mít okamžitě hodně LEDů. A LED se nám bude generovat hodně, hodně rychle. Takže vezmeme si 32 kostek LEDů, dáme je do filtru, nebudeme riskovat, že by se nám jakkoliv reaktor přehrál. A tak, hotovo. Myslím, že reaktor se začne sám o sobě zahřívat až potom, až mu začnou docházet články. Sami potom uvidíte, jaký nebezpečný systém to bude. Tak, já to osobně vezmu, kolik budu potřebovat, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 staků LEDů. A vezmu si mi do inventáře, asi ne. To nebudu potřebovat, nebudu. Mimochodem, jak jsem vám ukazoval, nebo respektive jak to ještě dojdu, to ohledně té tvorby, tam ohledně té továrny. Takže LED se nám bude vytahovat po 32 kusech, jak vidíte, LEDu už máme na full. Tak, a chtěl jsem 9 staků. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, vyšlo se nám to sem. Takže a dáme ho tady dolů, protože nahoru nade všechno půjdou články tak, aby se dotýkaly. Články, když se sami o sobě dotýkají, vedle sebe, když jsou, tak se jejich hodnota energie výstupní násobí. Vždycky je dvojnásobná, případně trojnásobná, když tam jsou, je to myslím zrovna na druhou. Na druhou to samé číslo. Nebo prostě krát ještě jednou. Tak, na to budeme potřebovat teda uranium cell. A nebo kecám. Ano, je tady uranium cell. Bohužel se zase nestakuje, což je věc, kterou vůbec nemám rád. Tak, aby se nám reaktor nezačal přehřívat a nezapnul se nám dřív, než budeme chtít, tak na něho přivedeme redstoneový signál. To můžu udělat obyčejně takhle. Teď si zase ještě čítnu jeden lever, na který nemám místo. Tak, už mám. Aplikujeme redstone signál. Takže bohužel mi celá hra spadla a kompletně se mi vlastně zresetovaly články, tudíž to, co jsem za posledních 10 minut asi natočil, se mi smazalo. Tak, no nic, takže pokračujeme v tom, co jsme dělali a naplníme to. Případně se omlouvám, kdyby kvalita videa byla horší, protože když stříhám, tak se mi to občas nedaří nahrávat v HDčku. A to je jedno. Tak, jak vidíte, reaktor už je plně funkční ve směs. Máme to plné uraniových článků a plné LEDu. Tak, teď jdeme připojit naše kabely. Tak, další co je, tak jelikož náš výstupní proud bude hrozně moc veliký, tak budeme potřebovat transformátor. A budeme na to potřebovat HV transformátor, protože řekněme si, ono 1911 je hodně velká věc. A dáme za to MFSU. Tak, případně doufám, že nám to nebouchne, jak na to zapnu. Tak, dal jsem to správně. Jinak transformátory fungují tak, že mají stranu se třemi tečkami, na které přijímají vysoké napětí, a stranu s jednou tečkou, na které vysílají to nižší napětí. Toto přijímá vyšší jak 512, transformuje na 512 medium voltage, je z 512 na 256, myslím, a z 256 na 128, anebo vám kecám teďka. Ano, kecám vám. Je to, myslím, počkejte, já se radši podívám, radši nebudu vám tady kecat. Dáme MFE a MFSU. Vlastně, takže je to z 512, z větších jak 512 a 512 transformátor tento.
pak je z 512 na 128 a pak je ze 128 na 32. Tak vidíte, kecal jsem vám. Takže teď to vidím, že to asi navodíme. Tady máme 2 sekundy, což by mělo stačit, protože budeme posouvat po 32 kusech. Jinak chlazení by mohlo být ještě s vodou, což je docela stylové a dobré taky, protože to má velký účinek, když se dá voda vlastně na reaktor. Takže jdeme to zapnout, já nejdřív zapnu chlazení, které nám tady začne kolovat, nohy. Tak, jak vidíte, svítí červeně, což znamená, že interní buffer filtru je plný. A led nejde tam proto, že je plný. Zapneme reaktor. A okamžitě vidíte, jak se nám začne led ubývat, jak nám začne led ubývat. Tak, jak vidíte, tak kabely se odpařily, protože fiber cable vlastně unese takový velký ráz. Proto potřebujeme 4x izolovaný HV cable, který je trošku neskladný, ale funguje. Jak vidíte, rychlost je enormní, více než lávový generátor a baterijní systém dohromady. Tudíž si tady takhle můžete dát za sebe asi 10 mfsu a máte je naplněné během pár minut. Další. A vyloženě se vám začalo naplňovat instantně. Máme milion jenom za tu chvíličku, co se mi tady pokládal. Vidíte, led tady bude takhle kolovat, zatímco tady se bude doplňovat instantně díky přebytku energie v kolektoru Mark 3. Tak, jak vidíte, reaktor je pořád chlazený perfektně, ani se z něho nekouří, všichni jsou spokojení. Tak, co dál jsem vám chtěl ukázat, je to, že vlastně na principu, jak jsem tady udělal tu továrnu na solární články, tak jsem přemýšlel, že bych mohl zkusit udělat takový menší projekt a udělat podobnou formou továrnu na jaderní reaktory. Sice myslím, že bych to už dělal vážně doopravdy víc jak 2 hodiny, co mi trvalo spíchnout tady tohle, ale za takový pokus to stojí. Tak, jinak. Co jsem se dozvěděl, co jsem poslouchal, tak vlastně zahraniční modeři a tvůrci map typu Feed the Beast, což jsou vlastně, kdy máte monument a musíte do něho dávat určité věci, abyste dostali věci další a takhle. A tak ti vlastně se dohodli, jako i oni to jsou vlastně modeři kompletně, nejenom tvůrci těch map, ale jsou to modeři například Buildcraftu nebo The Forge, díky kterému vlastně můžete hrát modovaný Minecraft a tak dále. Jinak, tak oni se dohodli, že by měli brzo udělat vlastní modpack. Takže by si vlastně udělali jiný modpack, kromě toho, který již udělali. Udělali modpack, který je přímo pro mapy Feed the Beast a vlastně je hodně vydařený. Je to vlastně z takový technik. Plus z forestry a tak dále a tak dále. Je to vlastně, vypadá to doopravdy zajímavě. Tak, to byla jenom taková zajímavost. A jinak jako, kdyby někdo znal Mistcraft, tak třeba taky jedna ze zajímavostí jenom tak, že Wooden Tendrils, což jsou obrovské vlastně takové dřevěné, nevím, jak bych to popsal, takové dřevěné souostrovy, jen dřevěné plané, kdyby takhle táhnou přes oblohu, je to něco dělané jak mapa Skyblock a tak dále. Takže podle čeho, že oni se vlastně generují, takže se generují za pomocí kódu, který tvoří jeskyní systémy pro hru. Tudíž vlastně využili přesného opaku, jak u tvorby jeskyň. Jeskyně se vlastně tvoří tak, že jsou duté a tendrily se vlastně tvoří, že jsou hmotné. To byla ale vyloženě jenom tak zajímavost. Jinak, co bych vám chtěl předvést, tak například, když hrajete technika a na začátku nemáte například diamanty, tak stačí, když si vyrobíte block breaker. To se dělá takto jednoduše. A můžete za jeho pomocí získat obsidian úplně bezproblémově. Hned vám to převedu, jak to můžete udělat. Stačí vám na to jenom block breaker a vypínač. Takže představte si, máte obsidian, teď si položíte block breaker, položil jsem ho na křivo,
tady si budu muset šroubovat, který je tak jednoduchý si vycraftit, to jenom tyčka a iron ingot. Nasměruje toho, jak chcete, dáte vypínač, ping, a máte obsidian. A nejsou si jistý, to bych kecal, kdybych to rovnou teďka řekl, tak to radši vyzkoušíme. Vezmu si bedrock. A nejsou si jistý, ale myslím, že by to mohlo a nefunguje to. No tak nic. A nebyl jsem si jistý, jestli to bude fungovat, ale to je jedno. Tak to byla jenom taková ukázka, jak můžete si například obstarat obsidian na začátku hry. Tak jak vidíte, nádherně reaktor funguje, nepřehřívá se, vyrábí až nepěkný množství energie, 8 milionů tady, tady je to pomálo, tady máme 2,5 milionů, tady tyhle se začnou naplňovat až později. Tak, co si myslím, že by to pro dnešní díl mohlo být všechno? V dalších dílech už bych teda doopravdy chtěl začít s Forestry, anebo vám ještě můžu předvést nějaké triky z Quarry například, anebo ještě co mě napadlo, tak udělat frameové Quarry, což je vlastně ze základem Redpoweru, Redpowerových frameů, což jsou obrovské pohybující se masy třeba, co si můžete postavit, letající cokoliv vlastně. Pohybuje vám to ze vším, je to vlastně mechanika hry. Máte takové framey, na kterých postavíte itemy a s tím můžete posouvat. A takovýmto stylem můžete udělat vlastně si důl. Viděl jsem je v provedení vertikálních i horizontálních, jako obyčej obrovské raziče tunelů, které razily díry veliké 32x32 bloků. Bylo to opravdu úžasné, jak to fungovalo. A propojení s enderchestama, který mají sdílený inventář. Můžete takto vytěžené věci okamžitě rozřadit do vašeho systému, jak jsme si například předváděli u režimu Buildcraftu anebo Redpoweru. Tak a já myslím, že to pro dnešní díl bude všechno. Tak a mějte se a nazdar.